A již nemá! Co si to dovolujete někoho mlátit, ty vole? Tak já ti to nezná srnu, ale jde ženskou, ale... Ale podívejte! A to má to, kam se má podívat? Ty napadá, ty vole! Tak mi má normálně úplně plný gatě tamhle! To je, si nenecháte odejít. Nepůjde s vámi, dej ty si to nefoť, jo? Dobrý, tak si to vyndejte nohavice pod pátky. Vyndejte z těch nohavice. Co? Vyndejte to z těch nohavice. Já to a nevím, to musím hrvat. Mě to nezajímá. Vy běžte pryč. Hej, vy se tu neser. Hlava je týka, pojď se. A přestaň. Já jsem volala policie, vymlíte. No, já půjdem tady zpátky. A jděte se mnou zpátky. No, ani náhodou, ani náhodou. Dej to zpátky a dej. Jdeme, říkám laka, ne? Říkám laky, pojď. Jdeme. Dělá. Jdeme. Ale nikam se on nepůjde a přestaň. Tak ty si se na autobusu a nikam do hezka nebezme. Ne, ani náhodou, v životě, tady to máte zpátky. Ne, půjdeme zpátky všichni. No nepůjdete nikdo. Chcete vám pozit? Pojďte, no. Dovolíte, a co? Jdeme zpátky na kranku. Nepůjde. Bude. Za tohle bude zpátky. Dobrý, dávám to, já jsem vám to s tím, že vám to dává. Mě to taky nezajímá, přestaňte. Nebudu tak tady, budem stát, tak no, čekám. Dobrý den, já vás přijám po hodinu. Ale lasu penžou, máme genial. Ale máme docela agresivní. Dobrý den. Ano, a šlo to fakt to a už to nedělej, jo, prosím tě. Nemám nic, nemám nic. Nemám to za to. Ale ne, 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 nedějte problémy, vítejte. Nedělejte, vítejte problémy, ajde pryč, přestaňte. No tak co, já nemusím nikam utíkat, nechte jde. No, tak to si jde. Můžete si to zaníst, jdejte tady a budete tam čistit. Prosím vás. Já jsem na to zařídil, vám to dám zpátky. Tak přestaňte. Já jsem nekázal, nedejte pokoj. Já jsem to slíbil, že to dá zpátky, to tak. To mě zajímá. Tak mi dejte pokoj. Kradu si, kradu. No, já jsem kradu. Následky si poneseš. Hele, já jsem kradu, ty jsi normální. Byli jsi tam zbábili. No, já jsem tam napravil. Byli jsi tam zbábili. Tady, vole, nejsi tady sám, do prdele, vole, nemusíš. Ne, to bude čekat na policajtu. Já mě tu nebudete. Budem tu stát a budeme čekat na policajtu. Vy co děláš, ty vole? Jsi sedni a seď. To jsem tady normální? Jsi sedni, ne? A proč já bych si měl, co se, já jsem krát? Co? Já jsem krát nebo co? Patříte k sobě, ne? Patříte k sobě. Prosím tě, ona chtěla pomoct. Patříte k sobě, já jsem chtěl, že to dál zpátky. To sedni tam. Si a... No, nešaj na mě vůbec. No, já kradu. Já jsem tak krát, ty vole. Já to nenechám hodit na sebe, za jiný. Já to taky na sebe nenechám hodit, já pak půjdu a zacáluju to ze svýho, proč? A máte to zpátky, že se... Mě nezajímá. Si chytaj tu holku, mě dejte pokoj, ty vole. No já byli jsem, spolu, já to nebudu jste platit za nikoho. Jste spolupachatel, jste. No hned, já jsem byl na krámě, to víš, že jo. Byli jste policie? Jo. Aha.